Ve vědě, stejně jako v divadle, je velmi důležité to, co se děje v pozadí. To, co na první pohled není vidět. A právě do zákulisí vás teď během přestávky před druhou částí elegance molekuly vezmeme. A to jak toho vědeckého, tak také toho divadelního. O vědecké zákulisí se postará Monika Vondráková, spoluzakladatelka Naračního fondu Neuron a Jan Konvalinka, biochemik z Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A o to divadelní zákulisí potom režisér představení elegance molekuly Petr Zelenka a umělecký šéf Davidského divadla, herec, který je představitelem Antonína Holého, Martin Mišička. Pánové, i vám přeji hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste zvyklí na prkna Davidského divadla. Jaká jsou ta státní opery? Já bych ještě dodal jednu věc, že Petr Zelenka je autor té hry, tak je, to, je tak... velmi důležité. A jinak státní opera proti Davidskému divadlu je mnohokrát větší, jak už objemově, tak i vlastně prestiží a významem, takže v tomto smyslu je to velká výzva. Když jsme tu nabídku dostali, tehdy se ještě dokonce mluvil o historické budově Národního divadla, tak jsme si říkali, to je skvělé, že by Davidské divadlo hrálo v Národním divadle a ukázalo se, že ta státní opera po rekonstrukci je pro tohle to ještě vhodnější, více reprezentativní, takže to je velká výzva. Ale musíme hrát na mnohem větší vzdálenost. Celý se to jako na nafouknout, takže jemné detaily. V našem Davidském divadle bych udělal toto, tady musím dělat toto. <laughs> Jak pro vás bylo složité vybrat to důležité a zajímavé ze života Antonína Holého? Já jsem to psal asi tři roky. Konzultoval jsem to se Zdeňkem Havlasem. To on je takový historkář, takže to bylo velice krásné. to setkávání s ním. A vlastně to drama mi došlo, jediný drama, který tam je, se odehrávalo v té Americe v podstatě. V Čechách ty chlapy chodili do laborek asi 30 nebo 40 let denně a nic moc se tam nedělo. A z toho světa, z Belgie a z Ameriky přicházely ty zprávy, dobrý nebo špatný. Takže to těžiště té hry je vlastně v té Americe. A je to ta kombinace té holého trojice, tedy Antonín Holý, Eric de Klerk a John Martin. Přesně tak, je to chemik, biochemik a developer. Na koho jste nejvíc změnil názor? Vzhledem k tomu, jak jste přišel do tohoto světa a dával jste ho dohromady do elegance moleku. Já jsem pouze s, s Antonínem Holým se nesetkal, jinak s těmi zbývajícími dvěma jsem se setkal. E, s Johnem Martinem už v roce 2015, když odhalovali tu bystu Antonína Holího A já jsem nejvíc, pravděpodobně jsem si vyfabuloval uh, Johna Martina manželku, hmm. protože o tý mi pak říkali, že zdaleka nebyla tak chytrá, jak jsem ji v té hře napsal a on se s ní dokonce během toho rozvedl, což jsem netušil. A v té hře to tak vypadá, že to možná neustojí, to bohatství obrovský, který získali a že, to tam, že tam něco zřejmě v tom vztahuje špatně. A skutečně bylo, což jsem teda netušil. Pak už, když přijeli na tu hru se podívat, tak přijel s jinou partnerkou. Tedy v téhle změně jste neměl žádné prsty. Neměl, neměl, ale oni mi říkali, i ty lidi z Neuronu říkali, všechno plus minus souhlasí, ale že by Rosemary řekla něco inteligentního, to teda je úplně vyloučený. Říkali. Takže tam, tam vlastně byla ta fabulace největší. Z pohledu vědce, jaká je elegance molekuly vědecky? Mě úplně fascinovalo, a nechci tady moc lichotit panu Zelenkovi, ale my jsme ten příběh vyprávěli v různých vesmírech a, a populárně vědeckých časopisech a i v televizi u vás. Mnohokrát my, kolegové Antonina Holého Svobochabu, ale nikomu se nám to nepovedlo tak přesně, jako to udělal Petr Zelenka. Nechápu, jak to dokázal, ale ten příběh je úplně přesný a opravdu ukazuje tu velmi složitou osobu, tohohle velikého českého vědce ze všech sránek a, a je to skoro všechno pravda. To, co je nejmí pravděpodobně, je nejvíc pravda. Měli <laughs> <laughs> to byl také ostatně na začátku i ten plán vyvážet tu, řekněme, dokumentární složku a tu uměleckou. Já jsem v podstatě napsal dokumentární film, který se odehrává na jevišti. Udělal jsem to poprvé v životě, ale mnohokrát už jsem se o to pokoušel a vždycky jsem se toho lek, protože jsem se bál, že tam zmizejí emoce. A nezmizely, protože ten příběh je tak dojemný sám o sobě, že ty emoce tam byly. Měl jsem samozřejmě ambici vysvětlit ty molekuly napřed na chemický úrovni. To se ukázalo jako samozřejmě úplně nemožný. Pak jsme říkali, vysvětlíme to aspoň na té biologické úrovni, Taky to bylo strašně komplikovaný, ale ty scény byly napsané a šly pryč. Prostě. A pak jsme skutečně skončili u toho, že máme to funguje. to dobrý den nás Prostě, prostě <tějí> Ukázalo to, že je ta scéna o tom, že to nelze vysvětlit <tějí> jako stručně. <tějí> no. A je pravda, že na úplném začátku té spolupráce Davidského divadla a ústavu organické chemie a biochemie byla otázka, můžeme parkovat u vás na dvoře? <tějí> no, tu otázku vyslovila Eva na naše dlouholetá ředitelka zakladatelka divadla. Nevím, jestli byla to ta první otázka, ale bylo to ku příležitosti jaksi prohlídky z rekonstruovaného ústavu a při té příležitosti, protože jsme sousedé Davidské divadlo a ústav organické chemie a biochemie, tak, tak jí to napadlo, že přece věci bádají přes den, herci hrají večer. Takže ty parkovací místa, ta, ta parkovací místa by mohla být večer volná. No ukázalo se ale, že poté, co se zavedly zóny v Dejvicích, v tak je nouze o parkování i pro ty věci samotné, takže my tam neparkujeme. Není tam místo, ani teď tam není místo pro levické divadlo. Vás. Víte se, pana ředitele, Ale musím říct, že my zase za trest chodíme do jejich kavárny, tak velmi rádi a často. Je to trest pro vás, když k vám chodí věci na kafe? Ne, ne, ne. Dokonce se s tím pojí taková historka, Pavel Šimčík, tam také, takhle chodil na baru a vedle něj stál nějaký člověk a Pavel mu vyprávěl, co teď zkoušíme. A Pavel pak přišel druhý na zkoušku a říkal, no já jsem včera byl v kavárně, teď to tam říkám někomu. A ten chlapík o tom strašně moc věděl tak jsem ho pozval na zkoušku. No a když přišel na zkoušku, tak to byl Ivan Rosenberg, jako, což je vlastně jeden z těch uh, uh, přímo uh, lidí, kteří byli u toho. No. Takhle začala spolupráce Ústavu organické chemie a biochemie a Davidského divadla. Kde do toho vstoupil neuron? A neuron vlastně vstoupil do toho díky uh, našemu profesoru uh, Hobzovi, který byl předsedou vědecké rady a který vlastně na Ústavu organické chemie a biochemie pracoval. A vlastně přišel s takovou nabídkou, že by mohla vzniknout tato divadelní hra, ale že samozřejmě chybí finance. A jestli by vlastně Neuron zafinancoval vznik této divadelní hry, protože ve své podstatě vlastně popisuje přesně to, co dělá náš fond. A my jsme se rozhodli, tehdy jsme si ještě říkali, je to poměrně dost vysoká částka, ale pak, když jsme viděli, co vlastně, kolik práce to obnášelo, tak jsme do té spolupráce šli a jsme velmi hrdí, že jsme stáli u vzniku této hry. Vy to znáte, pane docente, jak je na vás tlak vysvětlit velmi složitou věc, velmi jednoduše a velmi stručně. Jak se to povedlo v téhle hře? Jak tohle pomůže popularizaci vědy v České republice? No, jak správně řekl pan Zelenka, oni to vlastně ani neskusili, teda vysvětli tu princip. Což já myslím, že by to šlo. Kdybyste mi dal pět minut, tak to, tak to dám. Já... Možná bude druhý díl no, molekuly a bude to čistě ale, pro vědce, ale... <laughs> ale jim se povedlo něco jiného, možná důležitějšího. Uh -huh. Že se dá, uh, že se dá udělat úžasné věci, že ta věda je dobrodružství, že, že vlastně i když se pustíte do zdánlivě Nezajímavého projektu, který nevypadá úžasně, protože důležité je, a to v té hře taky je, Antonín holí nevyvíjel lek proti AIDS. On, on si hrál se zajímavými molekulami, ale když to děláte dost dobře, s, napi s nadšením a nějakou vizí, tak ono to nakonec nemůže dopadnout špatně. Něco z toho bude. Tady se to po povedlo zázračně, ale i v jiných věcech, které se třeba nepovedou tak zázračně, tak se udělá něco velikého. Vy jste, pane Zalenko, říkal, po vynálezci měkkých kontaktních čoček o to vyhtrlem, by Antonín Holý mohl být nejznámějším českým věcem, ale není. Doufám, že by hra mohla přispět k jeho popularitě. Podle těch reakcí povedlo se to. Tak u nás chodí do divadel asi 7% populace a do Davidskýho asi půl promile, tak, <laughs> tak nějak asi. Na druhou stranu z vašeho okolí, kdy se i o hře psalo, mluvilo, vysílalo, Víte, co moje, ten přístup, co moje okolí? Já mám spoustu kamarádů, chemiků, biochemiků, prostě i spolužáků z gymnázia, takže tam je to jinak. Oni mi vyprávěli kdysi dávno o Antonínu Holím a já jsem jim to takhle vrátil. vlastně, ale, Takže moje okolí se nezměnilo. Vy jste konzultoval tu hru především se Zdeňkem Havlasem, tedy bývalým šéfem Ústavu organické chemie a biochemie. Jaké to bylo? Jak říkám, bylo to velice zábavné. Já jsem tam docházel do toho ústavu, do kanceláře a on mi vyprávěl historky. A pak jsem to konzultoval s Petrem Alexandrem, který zběhnul od chemie, vlastně stal se tlumočníkem, překladatelem, protože vlastně se tím neuživil. To byl taky paradox, mm -hmm. že než začaly chodit ty tantiemi, tak on neuživil rodinu z toho platu chemika a přestal být chemikem. No. Srovnejme, prosím, z vašeho pohledu význam Antonína Holého s někým z vašeho oboru, tedy hereckého, režicérského, scenáristického světa, aby si lidé dokázali lépe představit, kam tohoto věce zařadit. S kým byste ho srovnal? Já vám asi neřeknu jméno, ale spíš mi napadla jiná věc, že ta hra je mimo jiné o tom, že se to povedlo také proto, že to byla souhra základního výzkumu, klinického výzkumu a potom toho světa farmacie a velkých peněz. A že vlastně každá ta složka něco přinesla, stejně tak u herce. Když bude sebelepší herec a nedostane, nedostane tu dobrou roli, a třeba ve filmu, když budu mluvit o filmu, tak toho dobrýho režiséra a ten projekt, který, aby se to sešlo, tak taky ne, nezazáří. Takže ty složky musí být všechny nějak jaksi dost, dostatečně propojeny. No. Tedy všichni potřebují mít tu holého trojici? No, asi, asi jo, protože sebelepší herec, když bude hrát doma, tak tak to nikdo neuvidí. A zase naopak, když bude v, v, v perfektním projektu, ale někdo, kdo je slabý, tak to taky nebude. No. Napadá vás, pane režisere, nějaké směrnání? V tom uměleckém světě to je nesrovnatelný, protože nic tak velkého tam není. To, když řeknu Forman, tak to, to není ta velikost. Jo? Miloš Forman. E, ale řekl bych třeba Microsoft. Jo? Mm -hmm. Vlastně Gilead, to je svého druhu Microsoft. Navíc je samozřejmě velkou inspirací pro řadu výzkumníků. Jak často, když se a paní Vondráková potkáváte i s mladšími, mě, mladšími vědci, protože ty také neuron podporuje. Od nich slyšíte, byl to Antonín Holý. Byl to právě Antonín Holík, který mě alespoň částečně přivedl k vědě. My v náročném fondu podporujeme vlastně sedm oborů. Mm -hmm. Tam je z matematika, fyzika, chemie, biologie a tak dále. A, takže Abych se přiznala, tak toto jsem nikdy neslyšela. Já si spíš myslím, že my jsme to spíše brali jako právě ten příběh, jak tady říkal pan Mišička, propojení toho biznesového světa s tím světem vědeckým. A když ve správný okamžik se tyto dva světy propojí, tak vlastně vznikají průlomové věci a to je něco, o co my se vlastně pokoušíme. Jak nám to v České republice, pane Docente, jde propojit tyto světy? Špatně. Uhum. Proč? Uh... Já myslím, že to je hodně kultura. Je to totiž, ono tedy špatně jenom v České republice, ono tedy obecně špatně ve střední Evropě a ono tedy mezi náma špatně v celé Evropě. Ty příklady toho, kde to je super, je, jsou spojený státy a to ještě jenom ty obě pobřeží, mm. pak Izrael a asi Británie, uh, určitá místa v Německu a ve Francii, ale, ale jde to špatně potřebujete, a v té hře je to nádherně ukázáno, vy musíte velmi riskovat. Ten John Martin, který je skutečnou hlavní postavou vaší hry, jestli vám to můžu vysvětlit, teda, fanem, zálenko, tak, tak ten vlastně ohromně riskoval. Mě úžasný, skvěle placený místo velké farmaceutické firmy a odešel vlastně do maličké firmičky bez jakýchkoli sociálních jistot. To tady ve střední Evropě není zvykem. Vy musíte mít tu kulturu riskování a současně tu kulturu toho, že neúspěch není tragédie, že to prostě pak zkusíte znova, to tady pořád není a také mít tu odvahu udělat ten další krok. Nedůstat jenom v té laboratoři, ale jít za tím krokem. Nečekat a, na to. A to je další věc, že u nás vlastně donedávna zisk, úspěch, komerce bylo trochu zprostý slovo. Vy jste jako pracovník na akademii věd nebo na, na, univerzitě, jste měl vádat a dělat věci pokud možno zadarmo ve svém volném čase. A, a úspěch komerční a finanční vlastně teďka trochu je vnímán s podezřením. Kdo ví, jak k tomu přišel a jestli náhodou něco neukradl. Tohle dokud se nezmění, tak ten velký úspěch v tom převodu myšlenek se základní výzkumu do, do vývoje a do průmyslu nebudeme mít. A cítíte, že tohle myšlení se mění? Dramaticky. U mých, u mých studentů to vidím velmi výrazně. Ta mladá generace, jak jste se ptali, jestli chodí a chtějí být Antonín Holí, tak chodí a chtějí. je trasí v jobs chtějí být. <laughs> ale, ale i Antonín Holí. Já jim to spíš rozmlouvám. Já jim vysvětluju, že během své diplomové práce velmi pravděpodobně žádný lék proti AIDS nevymyslí a že budou pipetovat bezbarvé roztoky ze schůvavky do schůvavky a musí je to bavit. Takhle se láká. <laughs> já mám takové demotivační rozhovory s nimi. Na druhou stranu, já když jsem v Parku civilizace mluvil, Erikem de Klerkem, tak on právě tohle popisoval. Že tohle je ten základ, tohle je ten začátek, kdy mu nejdřív Antonín Holý poslal pouho pouhé tři molekuly a víc mu poslat nechtěl, protože si ho chtělo testovat. Přesně tak. Když pracujete právě v Nadačním fondu Neuron s těmi úplně nejmladšími, co potřebují za podporu, jak potřebují pomoct, jak je rozvinout tak, aby šli za tím, co popisuje pan docent Konvalinka? A Já si osobně myslím, my vlastně udělujeme dvě ceny a máme dvě kategorie. A ta první kategorie je právě, že podporujeme uh, mladé vědce nadějné. A když jsme si dělali takový průzkum, čím vlastně jsme pro ně užiteční, tak ve své podstatě jsme zjistili, že na prvním místě je, že cenou neuron oni získají určitou, určitě sebevědomí. Vlastně ujištění, že jsou na té správné cestě a že vlastně jsou, mají nakročeno na ten světový výzkum a na to, být ve světě úspěšný. A ta druhá věc, kterou hodně kvitují, tak je i popularizace, protože skrz neuron my vlastně popularizujeme jejich světové výsledky a pro ně to znamená mimo jiné, že se potom k ním hlásí další doktorandi, kteří uh, přicházejí i ze zahraničí, protože chtějí být součástí jejich týmu. No a v neposlední řadě je to i samozřejmě finanční odměna, uh, protože ta je s tím spojena a veškeré finance, které od nás získají, tak jsou pro jejich osobní potřebu. Takže v této podobě a oni vlastně potřebují především tu podporu a vlastně i takovou tu prestiž. A to si myslím, že je úplným základem, o kterým se snažíme, aby se zvýšila prestiž vědců v naší zemi. A i to, že do toho se zapojují právě mecenáši, kteří je financují, protože když někdo získá ocenění, které je spojené s financemi ze soukromých peněz, tak je to pro ně opravdu velmi hodnotné velmi základní otázka, ale myslím, že by měla zaznít. Proč je důležité už takhle brzo na začátku kariéry tímto způsobem podporovat vědce? Proč je to dlouhodobě důležité? Je to dlouhodobě důležité, protože je tam už na začátku. My jsme vlastně ve své podstatě asi před pěti lety se rozhodli, že budeme plnit dětské vědecké sny. A zjistili jsme, že díky tomu, že neuron se opírá o ty špičkové vědce z každého oboru, tak my tyto mladé děti můžeme propojovat s těmito úspěšnými vědci. A tam vlastně vidíme ten jejich posun mentální. Spousta z nich se posunula opravdu mílovými kroky vpřed. A Mezi dětské sny, které jsme plnili, tak bylo například pobyt v Ústavu organické chemie a biochemie a z daného klučiny se stal opravdu odborník, který se rozhodl dokonce přerušit své studium a dělat ho vzdáleně. Takže z toho máme velkou radost a zároveň se snažíme, že všichni naši, naši ocenění vědci nebo se nabídli, že mohou být určitými mentory právě mm -hmm. pro ty ty děti. Ten hoch, o kterém jste mluvila, předpokládám, že pipetoval bez barvé roztoky. U <laughs> bez pochyby. <laughs> Já mám v laborce řadu studentů z gymnázia, kteří jsou patří k těm nejlepším, jsou úplně vynikající. Dneska ta mladá generace úplně úžasná tady ta podpora nadace neuron je důležitá na začátku hlavně proto, že ten začátek je nejtěžší. Tam je ten okamžik, kdy vy máte vlastně dva nebo tři roky na to, aby se, se prosadili v obrovské konkurenci. A když dostanete takovéhle ocenění, tak to zvýší sebevědomí, což je hrozně důležité. Ale hlavně svět je nespravedlivý. A když už jednou jednu cenu dostanete, tak ty druhé chodí nohem snáze a další ocenění. Čili vy vlastně takhle nastartujete něco, co se jako lavina řítí a ty lidi potom uh, se dostanou do Vlastně změníte dráhu životní k mnohem úspěšnější kariéře, která může velmi skvěle skončit. Po uvedení elegance jste, pane Mišičko, říkal: Jsme jako lidé pouze polívka chemických sloučenin, nebo i něco víc? Jak si odpovídáte na tuhle otázku? No, já doufám, věřím a hledám, a myslím si, že i něco víc, nebo právě, že nejsme jenom ten zvuk neuronů nebo buněk nebo dokonce tanec atomů, ale že i ta fyzika samotná dospívá k tomu, že hmota a energie a vlastně idea je trojí projev téhož, že tady zatím je nějaká idea, poměrně, ne poměrně, velice inteligentní idea, co všechno nějakým způsobem řídí, tak i v té vědě mně přijde, jako taková hozená rukavice do budoucna propojovat právě zkoumání vědomí, ale i těch věců a toho, co se zkoumá. Že nejenom se jako mít ty klapky na očích a zkoumat vlastně co nejvíc vědět o ně, od stále menším úzkém oboru, až být vlastně expert na nic, ale vlastně i ten komplexní přístup mně přijde, že je strašně důležitý. Mě to propojit, provázat, dát dohromady ten komplexní svět. Mimo jiné třeba i u těch léčiv, že léčivo není jenom ta pilulka ve výsledku, ale že vlastně přístup k životu každého člověka, jaký má vědomí, jak je, jak na tom psychicky, jak, jak, se vnímá to všechno dohromady, že také může být léčivo. Už vlastně jsou i vědecké výzkumy placebo efektu, že to není jenom nějaký vedlejší produkt, ale že vlastně to ukazuje, že síla mysli může být léčivá, ale vlastně i obráceně může i uškodit. No. Pokud není zdravá hlava, nemůže být zbytý zbytek těla. Ano, já, já moje, jako můj, osobní vlastně životní příběh je jako, že jsem zběhl z, jako z té tvrdé vědy právě do kultury, že mě tohle fascinuje víc a tenhle ten projekt mě právě vlastně umožňuje, jak si tyto dva světy propojovat a to mě přijde jako skvělé. Erik de Klerk říká, že Antonín Holý byl unikátní, že na světě není žádný druhý Antonín Holý. Souhlasíte? Já nejsem odborník na Antoníny Holé. <laughs> <laughs> ale na Antonína Holého. <laughs> Ani na toho jednoho Holého. Já, já rozumím pouze té postavě, kterou jsem napsal, ale nechtěl bych tvrdit, že to je Antonín Holý a že o něm něco vím. Já jsem dokonce, než jsem tu hru začal psát, byl vystaven takový neřešitelný situaci, kdy z jedné strany e, neuron a Ústav organické chemie říkal, chceme, abyste napsal hru o Antonínu Holím a z druhé strany byla vdova po Antoninu Holím a ona říkala, já vám zakazuju psát hru o svém manželovi. A já jsem říkal, já vám nemůžu slíbit, že ta hra vznikne a paní Holá, vám nemůžu slíbit, že nevznikne. A tam e, tak takhle to neustále je. Já jsem prostě v nějakém vzduchoprázdnu svojí vlastní fikce. Prostě to, to všechno jsou moje postavy, které mají reálný předobraz, ale neměli bychom je brát stoprocentně vážně a, a v žádném smyslu. Půjdeme se podívat, jak tenhle ten příběh pokračuje. Moc krát vám děkuji. Děkujeme. Takhle děkujeme. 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 A společně vyrážíme na druhou část Elegance molekuly.